Znova znaky. Loutna jest krk, původně lomená hlavice, oválné tělo a břichatá záda. Tato loutna, já vám ji zvážím, přátelé. Tady jsem si dal váhu pro dnešní, pro tento účel a přidávám tady 55,5 dekagramů. Je to tedy půl kilogramu vážící instrument, příjemný osobní. A mám tady jiné typy louten. Je to loutna, samozřejmě také je menší. Je to mandolína. Přátelé, mandolíny, sitáry, tambury, balalajky, bandury, to všechno jsou loutny. Jak to má krk, oválné tělo, tak je to loutna. Ale my se dnes teď v tuto chvíli věnujeme loutně bastardě, která má krásně vždycky zdobenou hlaví, růžici, tady rosetu. Na těch mistrovských bastardách neboli loutnách kytarových se objevují záda, která jsou z mnoha více než 22 pásů, a v tomto případě je to mistrovský instrument, dokonce zdobený slonovinou. A je tam ten eben, krásně to tvoří. A vedle těchto romantických, především v Německu vyráběných i kytarových loutnách, potom je spousta takových obyčejných, které nejsou příliš kvalitně ani vyrobené, a respektuje se tam především ta vnější estetika výtvarná. Špatně se loutna drží, nicméně, a špatně se na ní také hraje. To jsou dva znaky, které kytaristi, pro kterou dnes kytaristi nepoužívají tento nástroj. Já se pokusím tady zapreludovat něco ve starém stylu a respektovat ten loutnový rejstřík takzvaný. Ano, takže vyzkoušejme si třeba tady. Díle na další druhy těchto příbuzných loutniček, jak jsme už říkali.